No. Ale tohle existuje. Tohle existuje. Čo, zvedni to. Ano, prosím, Sedláček. Dobrý den, dovolal jsem se panu Sedláčkovi. Ano. Chtěli bychom vám sdělit, že jste vyhrál cenu z Rádia Impulzový balíček ponožek. Chcete si to vyzvednout na dobírku, nebo si to vyzvednete na poště? Na poště? Dobrá, mohl bych slyšet vaši adresu, abychom věděli, na jakou poštu to máme poslat. Víto? Bedátky 398. Aha, děkujeme. A jaké číslo ponožek máte? 8. 8, dobrá. A mohl bych se zeptat, jakou písničku byste chtěl na přání? Nemusel já žádnou. Ale každý poslouchá muziku. Když jste přece vyhrál v rádiu, tak si musíte něco přát. To něco ostrýho. Něco ostrýho. Může být meta... Dobře. Děkujeme vám a čekejte balíček do 3 dnů. Naschledanou a příjemný večer.